Králíci z klobouku, Bob a Bobek, znáte to? Bob je ten větší a Bobek je ten menší. A tomu menšímu se nikdy nechce vstávat z vyhřátého klobouku. A tak Bob, ten větší, Bobka menšího, chytne za uši, vytáhne jej z klobouku, třepotá s ním a přitom povídá. Vstávat, vstávat a cvičit. Ale proč, ptá se Bobek vždy. Protože je ráno, odpovídá Bob. Jenže já mám ještě noc, povídá na to Bobek. A oba přitom cvičí sedy lehy a následně dělají kliky. A pak se to stane. V jednom nestřiženém okamžiku, kdy se Bob, ten větší, otočí k Bobkovi, tomu menšímu, zády, Bobek skončí rovnou ze země do klobouku. Bob ještě chvíli cvičí sám a pak si všimne toho, že Bobek zase zmizne do klobouku a tak se nahne přes okraj klobouku a volá dovnitř. Jde se do práce. Načež mu Bobek vnitřku klobouku odpovídá. A proč? A Bob na to. Protože práce šlechtí. Dojde si pro požární hadici a naleje klobouk vodou. Takže Bobkovi nedá žádnou šanci v něm zůstat a být v suchu. Takto začíná každý díl fenomenálního dětského večerníčku. A já se nemohu ubránit myšlence, že Bob i Bobek mají své návyky, které se projevují v každodenním rituálu vstávání. Stejně jako vy je máte. Návyky, které formují váš život. Chcete-li je změnit, klikněte níže na odkaz pod tímto videem. A podívejte se na celé vzdělávací video. Přeji vám krásný den.